Zdravím všechny pařany, který se dívají na můj kanál, zdraví vás Vemlar a vítejte u další epizody z hry The Binding of Isaac Afterbirth. Co nás čeká? Item Hunt, jako vždycky, Item Hunt, poslední věc. Mega Blast, moc bych ho chtěl, moc, ty krásu, ahoj. Máš tam bombu? Whee! Yum Heart. Tidin. Tak jsme se healnuli a výměna za Vampirism. Ok, Charm of the Vampire, máme šanci na heal, ale tady vypadáme drsně. Takovej Drákula. To mě napadá, že já jsem vlastně koukal na Drákulu teď konečně toho starého. Jsem ho konečně viděl taky. Celýho. Tak, co to tady máme? Gish. Nechci Gishe. Nechci. Já fakt Gishe nechci, mi to přijde úplně zbytečný. Ale ho. Šutroň. Jo. Tohle by bylo super, kdyby jsme asi měli klíč, ale my ho nemáme. Bohužel. Kukuřičky plus zadky. Který střílejí kukuřice, což je dost morbidní. Ježiši, ne. Oni je stíhají vyprdávat. Ale je, dobrý. Tamhle. Mám tě. Oh, is Birdford. OK, Revenge from Beyond. Ha, penízek. Takže z toho máme pěkný, proto jdeme na bose a zjistíme, jestli má smysl si tady něco měnit nebo ne. No. Ona se mě teda jako moc nelíbí. Haha, bum. Tak, vampirism se povedl, ale tohle, to mě moc nepomůže. Wow, a teď by mohlo. Můžu zabíjet mouchy, tak nepovedlo se. Nevadí, máme tady kubu, kterou si určitě necháme. Kubu mám rád. Kuba je super. Navíc Gishe můžeme vyměnit, ačkoliv není tak špatný teda. Ale já nevím, vyměníme to, uvidíme. Deck of cards, tak tohle bohužel musíme vyměnit. S tím se nedá bohužel jako nic dělat. Takže já to resnu. Já chci nějaký pěkný item. Curse of the Blind, výborně. I když v prvním patře nám to asi moc nevadí. Ale i tak. Ahoj, pojď. Ty bys mohl být hodnej. Tak ještě poslední. Puf, ho. Gupík. Děkuji. Tak, teď to bude trošku složitější, máme jenom půl života a máme lastku. Jsem si ji na sebe naházel, výborně, ok, tak nic. Jinak je to škoda samozřejmě, ale už s tím asi nic neudělám. Ale dobrý, jako bylo to zajímavý, ale už to nebudeme opakovat. Blbá lastka. No nic, pokračujem. A bum. No, tohle je moc pěkný, ovšem. Ohoho, tohle bylo hezčí. No, nope, děkuji. Zkusíme tajnou. To tam není, tak zkusíme tajnou tady nahoře. Ne. Dobře, nedá se nic dělat, bohužel. Škoda. Oh, tričíčka. Ahoj, tričíčko. Tak, tady nemusíme naštěstí nic zkoušet, můžeme jít v pohodě v klidu dál. Dobrý, ne, jsem chtěl říct dobrý, ale ono je to vlastně dost špatný. Dobrý, jeden zadek je mrtvý a druhý až teď. Dobrý, ale zadky jsou mrtvý, oho. Dosti peněz. To mám radost. Kdyby to takhle fungovalo normálně v životě. Ty jo, já bych ubrečel bobku. Ty kráso, to by bylo super. Bohužel to asi nebude fungovat. Ale představa je to dosti zajímavá. A my tam dostřelíme, můžeme stát na kraji, oni na nás nebudou střílet. To je super. Ani tenhle, ačkoliv je větší. Nope. Tak, odbouchnem, budem doufat.
Hele, klíč je superovej, soulovka je taky dobrá, takže... Je tam něco zajímavého je, vyzkoušíme. Ne, bohužel. Myslel jsem, že by tam mohla být tajná dole, není tam. Penetrativ šoty. Jo. SMS Cupid Zero. Vypadáme aspoň zajímavý, než už. Tak ono pro nás je to v podstatě dost dobrý, takže jako já si nebudu stěžovat. Určitě nebudu. Klíč další, jo. Tak, určitě se tam jdu podívat, máme to, to si děláš srandu. Ano, to jsem přesně chtěl. Little Horn. Dobrý, máme Cupid Zero. Necháme si Cupid Zero. Ne. Děkuju, moc pěkný. Prosím, můžeš jít do toho ohně? Jo, přesně takhle, přesně tak. Oheň je tvůj kamarád a ty s ním chceš bydlet, věř mi. Fakt je superovej. Dělalo by ti to velkou radost. Fakt byste byli výborný kamarádi. Ne, tak už jsme stejně všechny rozstříleli. Tak co to tady máme? Oh, pyžamko. Pyžamko, pozor. 4 srdíčka, krásný. A koukám, že jsem si... Nevypnu zvuky na telefonu, hotovo. A Curse of Darkness, dobře, ten je v pohodě. Co tady máme? Pelthro. Beru. To za to srdíčko klidně stojí. Lastka. Naštěstí lastka je v pohodě úplně, a jednoduchoučka. Oh, health up. To se dost divím, že jsme dostali nějakou takovouhle věc. Navíc Perthro, když už jsme teda u něj, tak můžeme měnit další ten ďábelský, protože myslím si, že ďábelskou 100% dostaneme. Mně přijde, že občas dáme critical nebo něco takového, to není přece možný. Truhla. Tak uvidíme, co dostaneme v truhle, no. Pojď. Pretty fly, pěkný. Pretty fly, berem. Určitě. Všema deseti. Jak to tam do toho zapích. Tak co to máme tady? Ach jo, Blood Rites. Little Gertie. Wow. Jako je zajímavý, že lítá i přes. To třeba jakože ano, ale... Jinak nic moc teda. Máme srdíčko. No, určitě si to nedobijem, to je mi jasný, ale ten spaceový item jsem tam fakt jako nechtěl. Vanguard just není tak špatný, takže... Můžeš ke mně, Gurdias? No, proto. Ty jsi hodně rychlej, ale žluťásku. Jdi do hajzlu, jo? Děkuju. Neplivat pavouky, absolutní zákaz. Nope. Ještě bude tady jeden. Aha. Tak. OK, jdeme do obchodu. Ano, je to obchod. To by bylo moc pěkný. Moc pěkný by to bylo. Takže... Jo, to on dělal zvuk. Já si koupím baterku. Já si myslím, že je to asi to nejlepší, co můžeme udělat s tím, že si koupíme ještě soulovku. Budeme mít ďábelskou, takže... hezký Gurdias, ale... Ačkoliv se nezdá, tak teď jako dal docela dobrou ránu. Ano, určitě. OK. Takže máme tady nějaký věci. Vzhledem k tomu, že tohle je za jedno srdíčko, jak to můžeme klidně koupit, použít. Aha, děkuji. A teď budeme vyměňovat. A jsem zvědav, co z toho bude. Prosím, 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 prosím. Ne, ale máme Necronomicon. A... Brimstone!
Máme Brimstone. Ten jsme neměli, ani nepamatuju, tyjo. No, není to tak dávno. Ale fakt, že my jsme měli docela hodně štěstí. OK, budeme pokračovat. Máme Brimstone, já jsem vlastně spokojen. Takže nemůžu říct absolutně nic. Oh, Betrayal, budete se zraňovat, jo. Proti tomu teda vůbec nic nemám, hoši. Vůbec, Bohužel nemáme moc velkou damage, takže ačkoliv je to Brimstone, tak není moc silný. Teda momentálně. A pryč, tam už nemusíme. Dobře, Tak, to jsme udělali krásně. To bylo pěkný. Co máme tady? Jako nic? Jsou trochu drzí, mi přijde. Každopádně musíme jít tady doleva, už nikam jinam nám to asi... Isaac's head. Dobře, to beru. Damageovací přícucák. Nemusíme nikam spěchat, máme spousty času. Klíčky máme taky. Risknem. Toenail. OK, tak... Ne. Snaha byla. Tak už nemáme klíčky, ale máme bombu. Tak, nabijem. Dobrý. Ty budeme dostávat zase bombičky. Milion a milion bombiček. A, to je asi peníze. Počka. Tak. Prezink. Aha, ještě tady jeden. Klíč. Super. Tak, stejně nebudeme měnit určitě v... To byl který? Já nevím. Další klíč, bezva. Co to máme tady? Ale dead bird, vezmeme si ho klidně, to je jedno. Ať v nás bydlí. Nám to vlastně tolik nevadí. Ještě je tady. Ahoj, bum. Obchod. Můžeme se tam jít podívat. Máme tady baterku, když tak. Tebe odbouchnu. Máme větší šanci na ďáblíka. Chariot, jo, proč by ne? Wow. Ne, nemůžu nahoru, už jo. Dobrý. Žiju. To je docela dobrý. A je to docela základ všeho, bych si tipnul. Tak, ještě máme klíč jako bonus. Super. A je to. Tak, další klíč a boss. Co to tady máme? Hele, gurdy. Nebude už jenom lítat. Nebude, jo. Já myslel, že už měl půlku. Tak znova asi zjevně. Dobrý, máme to krásně. No, pigeon boy. Zkusíme to. Do prčic. Damage up, týry teda jako dost dolů, ale... Ani to nebylo moc dobrý. Nemyslím si, že to bylo úplně ideální. Že fakt dlouho nabíjíme. Hodně dlouho. Haha, postřílejte se, jo. Ne, oni fakt po sobě střílej. To je dost uchylný. Hele, bombička, šup. Small rock. Ne, dobře, odevřem. Gubík. To je pěkný. Gubíku je pěkný. Proti gubíkovi já nic nemám. Ty, haha, je zle dojížděcí. Ale dobrý, máme spousty srdíček. Myslím, že to nebudeme řešit. Upcho. Šup. Prachy. Top, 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 top. Hot
Tovson. A možná bychom mohli tohle rozstřílet, ještě mě napadlo, jestli z toho něco... Nope. Tak jsem. Takových much. Cože? Někdo píká. Lehátko. Pestcest. Knockback je hrozně superovej. Obzvlášť u Brimstonu. To si můžeme rovnou vlastně jim ukázat. Bom. Hele, bombička, máme to for free. Wow, wow, wow. Tak tohle zrovna moc knockback asi neuvidíme. Ale. A tohle to se mně už celkem líbí a myslím, že to zastojí i za hřích. Klidně dvě bombičky za čtyři obětuju. Klidně jo. Klidně. Nemám s tím problém a s tímhle už taky problém nemám. Bum. Děkuju. No, pěkně jsme to tady obstarali. Máme dobytou jenom jednu kostičku. Jako jednu část kostičky. Z šesti, protože má šest stran, že jo? To je logický. Oh, la. Jedna bombička za hodně bombiček a půjdeme se podívat dolů. Dobře, zlatý klíč není zlej, potřebovali bychom ho, než jsme sem vlezli, ale to je asi fuk teď momentálně. Wow, jak to? Teď jenom přemýšlím, jak to? No, nestih to, hele, baterka. Necháme ji tady, kdyby náhodou. Asi ne. Když tak vyměníme tady. Tohle je škoda. Ajaj. O, nic, tady bude boss už, jo. A naštěstí tady je vláček, takže máme dobyto. A můžeme vyměnit bombičky. Tyhle to je jak sekovky. Za milk. Milk je ještě horší než holy water. Tak zatím máme dva itemy, který stojí úplně za nic. Milk a experimental treatment. Hello. Pošlo. Tohle to si určitě vezmu. Evil up a k tomu bombičky. Naštěstí ani jedna detonovaná. Krampík. Ten bude asi trošku složitější, ale pokusíme se s ním moc nepárat. Ale lampovkou, ten by se nám hodil určitě. Ten byl hodně pasivní. Ale lampovkou! Chceme lampovkou? Dobře, máme empty vessel. Samozřejmě, že to vyměním, může tam být šance na jakýkoliv item z ďábelskýho půlu, no tak jako, ha, určitě to jsem chtěl vyzkoušet. To je asi dost jasný, ne? Jo, tyjo, ten knockback, viděli jste to? Hele, jak jde úplně do hajzlu, to je správný, tak se mi to líbí. Gishánci, taky šli do čudu, hele. Tohle můžeme klidně probnout, zkusíme si zkoušet, dobrý. Pilulka. Dobrý. Tak, klíč, pum, truhla, můžem. Hohohoho, máme to zpátky. Nope. Tyhle se k nám zase nedostanou díky knockbacku, takže super. Co máme tady? To je docela hnusná místnost. Naštěstí Brimstone to vyřešil krásně za nás, takže nemusíme to vůbec řešit. Tak, šup. Nope. Děkuju. Určitě. Champion belt. Děkuju. Damage up. Týry by to chtělo od mushroom, aby byla naprosto geniální. Bohužel zatím máme dost smůlu a můžeme si možná tak nakašlat. A nevím, jestli se mi tam chce. No chce se mi tam minimálně kvůli tomu šutru, teda jako popravdě. Aha, krásný no.
To je moc pěkný. Tak jo, tak dejme tomu, no. Dejme tomu. Mohlo by to být lepší? Bohužel nebylo. Tak, co to máme tady pěknýho? Navedlýv, jo. Jako on není špatný, když stojíme, tak jsme jako nesmrtelný, jo, ale... Nevím teda, no, jako... Čká... Tady dáme bombu... Srdíčko, No, vezmeme srdíčko, to se nám zase moc nevyplatilo, tak co, že už... Je asi jedno... Wow! Pěti káble, hele, to se hodí. Tak, co máme tady? Penízky, půl srdce, ne. Já si počkám. A ještě tady máme šutrák. Tam budeme doufat. Ne, ale je tam soulovka. Co máme tady? No. Brimstouňátka. Haha, Gurdjas s přehledem, prděl na všechno, bum, bylo to. Giš, ahoj. To nedostřelí. Říkám. Teď už, aha, tak taky nedostřelí, hezky Gurdjas, malej. Viděli jste, co prvé, to bylo krásný. Bof, hotovo, další. Malý Giš, překvapivě, ne. Tak, prosím, nějaký item. Jsme zase v ďábelský. Curse of the Tower, Inkubus. Stejně už to nemůžu vyměnit, i když to nemohlo být 48 hours of energy. Naštěstí nebylo. Máme dva brimstony. To je přece dokonalý. No, máme Curse of the Maze. To si nikdo nevšim. Halo, kde je ten penízek? Nahoře, on se změnil. Ježišmarja. Tato pozice měnící věci, to je hrozný. Tyjo, ten curse... No tak, tak dobře, jdeme tudy. Bombičko jdí. Dibidudulu. Máme... Tady bychom to mohli odbouchnout. Máme to i stejnou. To je krásný, ale... To bylo fakt hezký, jako pěkný. Tohle je dobrý, jdeme sem ještě. Ahoj. Ne, nebudu tam. With darkness comes power. Ano, to je pro nás damage up. A to chcem. I když Isaacova hlava není špatná, ale... prdět na to. Ty vado. Tyhle to já absolutně nesnáším. Jsou náhodný hity v podstatě. To bylo hezký. Ukáž, co v sobě skrý... Gold head. Jinak, jak jsme si vzali with evil cam's power, tak je to žádná celá 25 zjevně. Neviděl jsem přesně, kolik to je. Viděl jsem, že je to damage up za každý evil item, který jsme vzali. Takže... Dobrý to je. Máme hlavně gold head. Máme tam Giše. Giše nechci. Vyměníme to za něco jiného. Peněz máme spousty, když by z toho mohly být dva itemy, uznávám, ale... Stihnem? Jo, jen tak. Ty kráso! Stihnem. Prosím. No, děkuju. Takže koupíme si baterčičku. A počkej, tohleto je... Ne, tohle nechcem. Nic z toho nechcem. Tak a pokračujeme. Teďkonc už nám nezbývá nic jiného než... Počkej, máme 12 bomb. Zkoušíme tajnou. No teda bývá spíš u tý ďábelský. Teda u tý ďábelský. U bose. Ale nemusí to být nutně pravda, jako, takže... Já to vyzkouším.
No, tak už na ně brním. Giš. Don't swallow the prize. Ale nic není, že jo, proto je to otevřený. A jdeme do dalšího patra. Máme 100% šanci na ďáblíka, takže PSVA a Curse of the Darkness je dokonalej, protože se nám do toho nebude cpát nic jinýho. Použijem Chariot, stejně to na nic jinýho nepoužíváme. Zraňovat se stejně budem. Zemi ty červený srdíčka stejně na nic nepotřebujem, máme jich spousty. Budem doufat v Bloodbag, protože by nás trošku zrychlil a to by se mně docela líbilo, ale asi zjevně bohužel. Jo, zatím teda bohužel. Takže bombička sem. Oh, ty seš co zač. Friends till the end a pheromone. Tak tebe odbouchnu, už tě nechci ani vidět. Dobrý. Ne, to je celý srdce, chtěl jenom půlku. Ah, to už je asi fuk. No, aby jsme mohli když tak do toho do challengeovky, že jo, bohužel možná se tam nedostaneme. Wow, počka, kde seš tady? Já jsem říkal něco o té challengeovce, že jo, už to tam je. Tak se tam nedostanem, v pohodě. Ne, my nemáme vlastně klasický střely, co blbnu. Tak uděláme. Tohle vezmem, jdeme tam. Pakt. Ale pakt je naprosto úžasný. Ale vyměníme to. A pentagram, já si to už vezmu, protože stejně tolik předmětů zase měnit nebudem. Navíc pakt už jsme měli, nemáme ho teda u sebe, v tom půlu ještě bude, ale to je asi jedno. Tady jsem, ne? Prdíš na mě? OK, tak se na mě prty, hajzliku. Já chci small rock. Small rock. Ne, nedostane small rock, protože jsme asi zlobili. Dobrý. Bombičky? Bombiček máme teda hrozně moc, tak máme asi 16 půlek. Nevím na co teda, ale máme. Mi zlatý klíč, tyjo, ten bych moc chtěl. Ale budeme mít asi smůlu, protože neumíme lítat. Kdyby tam byl nějaký lítací předmět, jako třeba z Bird of the Night nebo tak, tak bych to nepochybně zkusil. Bohužel nebylo to tam. Zase ne. Je, my máme úplně plný srdíčka. Teda mimo tak červených, ty bych nepotřeboval, nebo nechci ani mít, ale asi máme smůlu. Tak co to máme, ty volené? Taurus, teď máme ještě menší speed. Ani nevím, jestli je půlka nejmíň vůbec. Nejsem si úplně jistý. Fakt ne. Dobrý. Liberty Cap. Chaos. Ne, Chaos si nevezmu. Jestli víte proč. Víte proč se nevezmeme Chaos? Protože budeme mít pitlíky. Sice bychom tady mohli rolovat, jenomže všechny půly se smíchají dohromady. To znamená, že mně by se to v podstatě vůbec nevyplatilo. Jo? Takže proto... Oh, Pandora. Oh, nevím, co dělá tady Pandora. Go prčic. Tak zrovna tady penízky. No, dobře, no. Jako nepotřebujeme to, ale... OK. Strength. Máme baterku a jdeme metal. Co to tady budeme mít? Tohle neprojdu, ty vado. No. Trochu to trvalo, ale... Zvládli jsme to. Hele, pitlik. Je, jakmile jsme dostali lock-up, tak se Gurdy mohl strašně zbláznit radostí, evidentně. A nic jak. To šlo. Brimstone, ou ne. Tak. Ne. Ne. Hele, ještě máme pitlik. Ale bohužel zjevně Two of Clubs, Day Gas, tam je asi úplně fuk.
S tím, že si vezmem jak tebe, tak i tebe. Aha. Takže vezmem si negatívka, prosím, ať nemáme XL-ko, prosím. Prosím, ne, jo, super. To bylo to nejhorší, co by se mohlo stát. Naštěstí jsme byli úplně v pohodě. Ne. Tak super ten knockback. Ale já nevidím, že už máme nabito. Vidím to podle inkuba. Takže vlastně spokojenost. Jenom si to musím uvědomit. Hoho. Answers. Takže tohle to si můžeme vlastně rovnou vzít. Protože víme, že tamhle nahoře je za prvý miniboss a za druhý je tam sacrificka, nebo respektive curse room a sacrificial je s těma bodákama. Strength, tak co máme tady, nic, vem si to, dáš mi pavoučka, ale naštěstí hodnýho, to je tvoje jediný štěstí, ty parchante jeden. Tak, kde se objeví plopík, je on je mrtvé, hustý. Ale další srdíčko, tak super, ztratíme jenom jedno, jo. Puf. Dostali jsme toho hodně, bohužel nic zajímavého. Je to škoda, ale bylo tam spousty srdíček. No jo, nedá se nic dělat, nedá se svítit, nemůžeme to nějak ovlivnit. Půjdeme dolů, myslím si, že, ale počkat, teď my tady máme šutroň. Jen tak jsem tomu uhnul. Strength a sun. Necháme se sun, to je větší damage. Hlavně rána úplně do všeho na světě, takže to beru. Tak my tady máme tajnou, děláme bum. A budeme doufat, že tam bude něco zajímavého, no není. Jediný co tam je, jak je ta baterka, no jako zajímavá. Pro nás teda jako. Musím říct, máme dost bombiček, baterek je tady taky hodně, asi 16 půlek, takže když tak jako je to v pohodě všechno. Ale byl bych teda... Já ještě to bych, hele, za chvíli se nám nabildí rage, dobrý, dejme tomu. Zase, baterka, ta jdeme rovnou přes tu trojkovou. Ať to teda nezdržuju. No, hezky jsi mi zmizel, ano. Hele. Ramones. Tak, ještě bychom mohli zkusit tajnou dole. To bychom určitě museli na pilulky, praději mi, když se k ním dostaneme for free. Tak stejně. Tak, co? Nás čeká tato tajné. Můžeme si vzít bílý srdíčko, je to úplně fuk. Stejně na to nehrajeme teďkonc, takže my chceme hodně ďábelských itemů. Kdyby tam byly tři, tak by to bylo dokonalý. Mama Gerdy, aha. Já tohle můžeš, tohle nám vlastně vůbec nevadí. Tohle už je trošku horší a naštěstí jsme to dali docela v pohodě. A Gerdy zabil vlastní maminku. Chápete to? To je dost hnusný, oni hell nail. Abaddon. Dobře, takže jak to vypadá, tak Abaddon si stejně vezmem. A můžeme pokračovat. Nemohl bych se vrátit, protože ačkoliv tam byla ta ďábelská, kde bychom vylezli, tak bych zemřela, že jo, už by tam nebyla. Jo, což je takový dost blbý teda, ale je to tak prostě. Nevíme kam máme jít, samozřejmě mohli bychom to vědět, ale je to dost zbytečný, protože stejně se tam časem dostanem. Tak, bum, o, rage. Dobrý, děkuju, máme větší rychlost díky tomu, o, tohle může být docela sranda. Tak, ty se k nám vlastně nemůžou dostat, protože my vždycky budeme odhazovat na druhou stranu. Šup, co to tady je? Škoda. Obrovská škoda. No jo, no. Čubina, ahoj. Jezus,
Ty jsi byl chvíli Carrion Queena. No mě šel na šikmo. Tak a Loki. To je tohle Friends Till The End a Privilege číslo 2, super. A jdeme dolů. Tebe nejdřív. Aha, tebe nejde, tebe jako druhý, Hot of Sun, jdeme dolů, jdeme blbě, něco. Aha, jo, to jsou question marks. Aha, tak to jsem nevěděl, že tyhle ty spektrálové jsou takovýhle parchanti. Že jako umějí lítat. Ať jsou jaký chtěj. To jsem vážně nevěděl. Credit card, hustě, použijem. My jsme tam měli nějakou kartičku, nevím ani co to bylo. Wow, já jsem debil! Jsem udělal moc hezky, že jak jsem tam naběh úplně přesně do nich. Yeah. Tady taky ne, jo. Hej, tak co? Tower. Můžem použít, bude sranda. Ajaj. Dobrý, tajná tady není nikde, to už víme. Půjdeme nahoru. A teď co, jako? Teď jde do hajzlu. Tak. Mohy. Nebouchnu? Už teď. Dobrý. Baterka, miliony baterek. Baterky mi samozřejmě nevadí, ale... Power pill, pretty fly. Ne, tak jdem tudy, dobře. Oh, kamže jsme šli? V podstatě dobře. Evil srdce everywhere. Dobrý, mám samý černý srdíčka, takže když nás něco bude hodně hitovat, tak to zabijem zkrátka. Já nevím, proč já mám pocit, že to není tudy. Jo, je. Co rozdívím, popravdě. Strength a my jdeme. Teda až se... Jdu do hajzlu, já jsem se rozhodl, že jdu na bose a ty mě házíš někam do čudu. Máme tady jitlívu. Dobře jsi to zabil, to mě vůbec nevá. Ha? Pích. Bum, prás, bum, plopíci, mrtví, zapapám buch. Děkuju, ďábelská, prosím. Budeme doufat. Nope. Lemon Party, Port of Law, Retrovize. To je škoda. Tak teď už tam nezbývá nic jiného, než doufat. Že to nějak dáme. O čemž teda jako celkem pochybuju, protože šance je dost malá na to, že dostaneme vlastně jednu věc, víceméně ze všech, protože červený truhly prostě to jsou mixové půl jako svině. Tak jako na tři nabití to jde. A my inkuba, že jo, takže to je dost silný. Se divím, že v tom pytliku nejsou třeba truhly, tyjo. Protože to by klidně asi mohlo. Hele, tady něco. No, dobře. Hagalas. Tohle je ten blbej fear, no. Hele, hele. Jo, skočí úplně jinam. Uf. Hagalas a zrovna vybouchli, no tak to bylo načasovaný na jedničku. Samozřejmě to tak nefunguje, jo, ale bylo to zajímavý. Bombička, jdeme pryč. Dobře, jdeme dolů, máme nabitý brimstone. Tyjo, co to bylo? Hele, tohle jsme měli, jo, bad gas, aha. Přiznám, že jsem si nebyl vůbec jistý, co to je. Wow! Oho, děkujem, pretty fly. Za všechny tyto dary a umři. Hele, můžeme měnit. Rosary. Tady to nevím, jestli úplně v tomhle půlu to může být. Vůbec nevím. Jestli se to bere jako shopovej půl, ale asi jo, bylo by to logický, že jo.
No ale já pak nevím. Je to tady dost blbosti, takže možná fakt shopovej půl. Au, myslel jsem, že to prolezu. Bohužel. Naší baterkoid. Šup. Lock his horns. To by mohlo být dost zajímavý. Srdíčko tam bylo, to víme. No, jdeme ještě měnit. Šup. Tohle jsem musel vzít, to doufám chápete, Shielded Teary s Brimstonem. Ano, to prosím, ano. Hele. Uvidíme. Ani pitlik tam nebyl, ani zlík. Co je tohle? Lemon Party, pěkná řacha, takže si to necháme. Tak, battery, si trhni nohu, ne. Jdeme zase objeví jeden, objeví se druhý, který mi to bude chtít vysvětlit. Jsem to říkal. Power pill, ne. V podstatě efekt power pill. Je to to samý, když to není power pill jako takovej, abyste si nemysleli, jo. Je to díky tomu, že máme Tauruse, pokud se nepletu, myslím, že Taurus to dělá. Tak. Jojda. Aha, dobře, tohle to začíná být už dost takový jednotvárný. Tohle už ne, jo, dobrý. Tak, Isaac. 1, 2 a bum. Ty Shielded Teary, jej. Wow. Dobrý. Tak, Lemon Party. Hotov son. Tak, teď se uvidí, co dostanem z tohohle. Může se stát úplný prd. Že tomu budou... OK, to beru. Prd. Dostaneme se sem ještě. Je to na náhodě. Mně tohle to stejně nepomůže, takže necháme to tady. A... Hold, budeme doma. 48 hours of energy. This shot, RoboBaby. Takže tady to je půl, komplet všeho, všech. Takže je to úplně fuk. Jej. Jednou, aha. Tak si do mě narážej. Pof. Když bys měl mít smůlu, ano. Já mám nikdy stejl, aby jsme měli větší šanci. Dead Sea Scrolls. Oh. Dobře. Wow. Krásně, tohle si můžeme povodit. No, bude to zajímavý ještě. Hele. Ší druhá, PhD. Čapnem. Tyjo, ty to schytávají teda. Moc hezky ovšem, ale ne, teď už já zas. Ne, tohle nepotřebuju. Tohle spíš zdržuje, než pomáhá teda. No to se divím. Tak, zase miliony bomb. Bože můj. Jdeme vyzkoušet. Čup. Má to být vážně. Ty vado, je dostáváme krásný, to mi, no jo.
Máme rádi. Jak to, že když si fírnu tady, tak se tady na mě snažíš nějak ty vedle jako dělat nějaký bububu, ty potvoru. Book of Secrets, uvidíme. Co jsme dostali, zrovna jsme dostali efekt čeho? Kompasu, koukám. No jo, to se stává. Bomba. Ne! Proč si zrovna vybere ten jediný rok, kam chci já? Jediný roh, kam chci já. Nevadí, jdeme měnit to Butterbeanu, nepochybně budeme měnit. Šup. No si měm zjít, je to fuck, stejně to tu nebude, ale je spermie, je. My můžeme jít. A odbouchnou ho. Hele, baterka. Nevím, to vyměnit sem, tohle je blíž. V podstatě. Šup. Soy milk. Ještě jednou pojď. Buf. Je to úplně jedno lidi teď už, jako to musím říct, ani teď už tomu, wow, to nedává moc šancí, nadějí, nic, jo. Je fakt čistě jako jenom pro tu srandu, protože z toho myslím nic nevyzuzáme. To jako říkám na rovinu, spíš jenom fakt pro tu srandu. Ale papáme mě, pojď mě spapat, spapej mě, ty mě spapej, ne, už mě nepapejte. Teď už ne, teď už fakt ne, teď mi to bylo hodně zlý. Samozřejmě je to dost pomalejší, je to neefektivní, ale nemusíme mít všechno overpowered, že ano. Puf. Ale baterka. Ne. Ale bílý srdíčko, který nám je absolutně na nic. Tak co my to máme tady? Gish a monstro. Ne, dvakrát Gish. Aha. To jste dobrý houpači. To se musí nechat. Je. Čuf, čuf, čuf. Kde jste? Jo, tady. To střelili skoro na stejný místo. Neskákejte. Takhle jo, takhle spolu jo. To je správný samozřejmě, ale... Jinak to nedělejte. Šup. Ten soy milk je hlavně zajímavý díky tomu, že máme shielded tiery absolutně. Prostě fakt. Je to hodně drsný jako... Hierophant. Můžeme použít, je to jedno world. To klidně můžeme taky. Regman, jo. To na mě plivěš jako svoje naváděný střely, jo. Proč děláš takový blbosti? Ti to stejně nemůže v životě vyjít. Bum. Prásk. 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 Hotovo. Zabil jsem tě vlastním tělem, což je strašně zajímavý. Ne, není. Je to úplně fuk. Ale tady to nic, asi tohle bych chtělo odemknout. Kdybych měl třeba 20 klíčů, že by to jako stálo za to odemknutí, ale nefunguje to, tak stejně by nás strašně zabil. Super greed. Nahoj. Možná jsem nejdřív mohl jít vyměnit ten item. I když ono je to jedno. Je to fakt úplně jedno. Tak co to tady máme? Charm tiery, hezký. Nechcem, budeme se snažit, že ho dostávat z toho aspoň teda. Něco když už. Co máme tady? Justice, Top, top, top. Ale máme tady šedivý šutroň. Item. Kibam. Ten nám asi moc nepomůže, ale nevím, z jakýho půlu se to bere. Tyhle cty, z tajnýho? Myslím, že asi z tajný se to bude brát. Tadyhle je ten fear. Tam máme port, když tak, kde bychom potřebovali. Je, pojď, bum. Bum. Bum.
Bum. Bum. Bum. A už ne, už ne, už ne. Dobrý, máme tady klíček. Nepotřebujeme. Tady asi nic. Už jenom budeme zkoušet se dobít. Asi kostku a to bude asi... Nevím co. Ty jsi po mně flusnul pavouka, ty krypláku. Jo. Puf. No. Neskákej, když do tebe zrovna chci narazit, jakože damage obrovská. No a nic jsme z toho nedostali, jenom se nám nabila kocka. Ale oni se tím zraňujou taky? To jsou ale dost blbci teda ovšem. Hm, pum. Jsem všechny výborně obkroužil, Parthro? Ne, Algis? Je to jedno, já klidně umřu, mě to nevadí. Fakt je mi to úplně jedno. Hele, čuf, ne, ty blbečku, přestaň skákat. Úplně stejně jak ten tvůj brácha tam předtím, tyjo. Undefined, undefined. Jsme v tajný, výborně, yes. Proč? Undefined, nebo kostka, je to úplně jedno. Už to stejně nenabijeme ani jedno. Uvidíme. Teda jenom podle... Nope. Ne, on tam zůstal, to je strašný kriplík. Buď čármnutý, děkuju. Jo, on tam byl ještě. Aha, rainbow effect, dobře, a jeda. Jsi špírnutej, viď, já vím. Ačkoliv... Ty jsi sprdnul. On mě normálně prdnul. On na mě prdnul. To mě vadí. Já tam dám bombu a stačí jenom, když vydržej na místě. No, třeba takhle. Tak, hele, baterka. Tak, zkusíme Undefined ještě jednou. Proč nás to proti furt sem fakticky, nevím. Jdeme na Lemba. To je asi už jediný, co můžeme udělat. Bohužel, tenhle ten run se zase nevyved ohledně item huntu, což je obrovská škoda. Každopádně, hele, my bychom to ještě možná dobili. Když zabijeme Lemba, tak ještě furt máme šanci na dobití kostky, úplně v pohodě. Hele, pojď, bum, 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 bum. Tohle si střílej, jak potřebuješ, to je mi jedno. Mám shielded týry. Nope. A klembonátor už by měl pomalu, ano, zhasnout, jsem chtěl říct. Což se teda povedlo. Ne. Kudy kam? Jenom střílíš takhle? Já myslel, že dělá víc věcí. Já myslel, že ten brimstone i otáčí, no, takhle. Wow! Tohle ovšem není pěkný. Jo, dobrý. To už šlo. Wow, nestihl jsem to. Dobrý, on se bude zraňovat aspoň. Jesus, ho fakt jde po svým. Dobrý, dáme. Jo, tohle mě nemá. Překvapilo mě, že jsme to dali, ale my jdeme teda ještě jednou zabojovat naposled do... Ne, the moon, tady do poslední místnosti a pokusíme se ještě vyměnit jeden item. Nevím, který budeme vyměňovat, to doopravdy nevím, jde to mimo mě. Byl tam penízek, výborně. Pini, ne, haskové. Dobrý, já je k sobě nepustím, takže já bych měl být úplně v pohodě. To samý mouchy. Yeah, boom! Ale já ho zabil. To jsem nečekal popravdě tímhle s tím zrovna stylem. Buď tam, jdi do hajzlu, nezajímáš mě. Buď tam! Tak, máme dobyto. A co nám zbývá? Poslední výměna. Můžete držet palce.
pochybuju o tom, že to tam bude, ale zkusit se to může. Máme dost bombiček, můžeme zkusit tajnou, mně se popravdě moc nechce. Ne, vůbec se mi nechce, nechci ani odhadovat, kde by mohla být. Možná to zkusím po cestě k bossovi v té poslední jako finální rovince a to bude asi tak všechno, kde to budu zkoušet, protože fakt se mi to nechce úplně všude vyzkoušet. Všude se mi to nechce zkoušet zkrátka. Tak, vidíme ještě, jestli náhodou. Čeká, co tady? To v podstatě... Aha. Health up. Paralysis. Pheromones. Lock up. A bad gas. Dobrá, takže výměna. Rolikin baby. Dobrá, konec. Já vám tedy moc krát děkuji za to, že jste zhledali tuto epizodu. Doufám, že se vám líbila. Bohužel jsme dostali Mega Blast, ale co se dá dělat? Budou další díly Isaaca. No a pokud chcete, tak se podívejte dolů do popisku videa, máte tam odkaz na moje trička a náramky na motivy The Binding of Isaac. No a to už bude doopravdy všechno. Mějte se hezky, zdraví vás Fiblar a čau čau.